Ok, takže zdravím všechny a vidíte mu dalšího videa. Dneska si opět zahrajeme Plants vs. Zombies 2. A tady půjdeme do pyramidy, kterou si dneska zahrajeme. A jo. Doufám, že tohle bude mít celkem úspěch, protože jsem dosáhl 5 odběratelů, což jsem docela rád. Ne. Jak to netákámo. Ne, to mi neudlalo, to mi to nesmíte prostě. Vstup zakázán do mého domu. Co vám nedovolím prostě. Ne. Potřebuju mega záhadným způsobem tohle vyhrát, ale vůbec nevím jakým. Nekámo chvilku. Jak se na něj kouká ten vodlech. Jo, jí to tam toho. Dobrý. Můžu sem dát tady toho. A nikdo mi ho nebude jíst. Hehe. To je blbý, že tam je ten odlech, víš, kámo. Ten odlech ti brání úplně ve všem. Tam bylo tolik sluníček, až se mi to lagovalo. No tak to snad ne. Víc ještě, zkus si. Dej tam tu slunečnicu. Dobrý. Ty krás. No, teď jsem tam další odlech. Pak tam někam dám draka. Sem. Sem dám pak ještě kukuřičníka. Sem dám tady toho. Sem dám tady. Odlíška tam dám. Pana odlíška. Abych tady to potřeboval dát sem. Tak. Pak tam ještě musím někam ale dát ten odlech, sákra. Sem ho dám. A jo, Drákulu. Ne, tebe ne. Drákulu. Jo, tak Drákulu musím dát sem, jak to tak vidím. Jak se tak dívám. Už kvety dívám, aby. Krása. No, asi je všechny tady na chvilku stáhnu. Ať to nějak vypadá. Tak, asi sem dám dráku před tebe. Tam připravím odlíšek, to dám sem. Jo, tak tady to asi vyhrajem na pohodu. Už to má 3 minuty. Tohle videjko. Tak, nádhera. Sem ti to dám. Sem to ti takhle dám Drákulu. Ať to vypadá pořádně pěkně. Ne. Tak sem dám tady to. Boost mu zaplatím. Jako největšímu pánovi. Možná zaplatím steroidy, ježiš, to je divný. Tak sem. Tam ty někoho máš, tak tam tě zabiju. Ne, kámo. To ne. Tě musím zabít normálně, chápeš to? Tě musíš být popraven. No, on to zjistil. Ještě všechny stáhnu. No. Když se nám koukáte, jak umíraj, doufat, že to vyhrajem. To je jasný, protože to by neprošlo ani za nic. Dáme si další kolo, nedáme. Dobře. Ale ještě se potřebuji nutně podívat na jednu věc. Safe and exit, jo? Jedna čistá věc. Půjdu sem. Se podívat, jak funguje tady ten, jak se jmenuje. Magnifying
Krás, vůbec nevím, že to čtu dobře, ale damage jako je megálně velký. Ale proč mu filament, když to zaškrtnu, zvětší fakt jako damage? No právě, special. Tap to stand sun for an attack. Já vím, ale mi to ukrade 50 sluníčka. No má na nic. Krása. No nic, tak tohle už bude všechno z tohohle videjka. A zatím, čau.